raky možná to vím. Počkej, tak tohle je rak, který si chytil Libora. A drží mě a trošku to štípá, ale není to nic extra, jo, jako ale moc, že bolí, tady bolí. Objevíme krásného živočíka raka. Říkám, já jsem živého raka takhle neviděl od svých 10 let. A to bylo v Zálužné, jsme chytali raky kdysi dávno. Krásný, a co s ním teď uděláš? Dáme ho zpátky k potůčku. To jo, přece ale ho jak, dáš dolů, když se tě drží. No on se bude muset pustit. Když se nepustí, tak jde se mnou. No tak...